No tak abych řekl, jak jsem se ani nebál, protože jako tady jsem neměl co zkazit. Bylo jasný, že dostaneme hromadu gólů. Jo, jsem spíš spokojený, že jsme jich dostali jenom takhle málo. Jak říkám, je to odměna pro všechny, jak činovníky, tak i hráče, protože hrát v takovémhle prostředí, to je něco navíc. Kdy se sem dostanu? Já myslím, že už někteří nikdy, nebo vůbec nikdy. Tak my jsme samozřejmě dopoledne hodně trénovali a ten zápas jsme vzali jako zpestření. Jsem rád, že vlastně ten zápas byl korektní z obou stran a dokázali si obě manšafty skutečně zahrát. Ostatním týmu bych vzkázal, ať se určitě zapojej, že to je veliká zkušenost zahrát si prostě s prvoligovým týmem na prvoligovém stadionu, s týmem ze Sinot ligy. Musíme trénovat a můžeme si zahrát tady tenhle srandamáč, takže vnímám to hodně pozitivně.